Prázdná díra po bývalém kulturáku konečně zmizí. Infocentrum v Plzni vymýšlí aktivity pro lidi i v lockdownu. Ani letos se nebudou konat slavnosti svobody tradiční formou. Budou se vysílat online z měšťanské besedy. Velikonoce jsou za námi. Už podruhé byly jiné, strávené jen v rámci nejužší rodiny. Ale jídla snad bylo i tak dostatek. Já mám raději kalhoty na gumu. Snad jste si je užili a pojďme se teď podívat, co nového se během Velikonoc odehrálo v Plzni. Slavnosti svobody v Plzni se už podruhé uskuteční online. Vedení města sice letos chtělo vynahradit oslavu loňského jubilejního ročníku, ale to se vzhledem ke stále trvající pandemické situaci nestane. Základem slavností tady bude online studio, které bude vysílat z měšťanské besedy, a to od čtvrtka 6. května. Přinese kromě jiného přímý přenos ze vzpomínkového aktu u památníku Díky Ameriko a živé rozhovory s veterány z USA a Belgie. Hrůza u Radbůzy nebo díra po kulturáku. I tak nazývají obyvatelé Plzně místo, kde před lety stával kulturní dům Invest. Po referendu, které zatělo plány investora na výstavbu velkého obchodního centra, se společnost Amadeus rozhodla, že zde vznikne nová čtvrť. Projekt Ameside nyní čeká na územní rozhodnutí. Ke zbourání kulturního domu Invest v centru Plzně došlo již před 9 lety. Přestože prázdná plocha našla uplatnění v podobě parkoviště, zároveň se místo stalo populárním mezi lidmi bez domova. I to byl jeden z důvodů, proč se město Plzeň spojilo s investorem a začalo jednat. Projekt Americká sirková, který připravuje soukromý investor, tak z hlediska projektové přípravy běží. Investor získal EU, to znamená posouzení vlivu stavby na životní prostředí. Právě to bylo klíčové proto, aby investor mohl připravit dokumentaci pro územní rozhodnutí. Po získání územního rozhodnutí pak bude pokračovat ve stavebním řízení. My současně připravujeme další projekty týkající se podchodů na Americké a vlastně zkvalitnění nebo revitalizace vůbec té části Americké k Vilcovému mostu. Všechny tyto plánované činnosti by měly probíhat současně. V dohodě, kterou investor s městem Plzní uzavřel, je jeho povinnost aktivně postupovat při projektových přípravách. Ty se i při současné situaci s COVID-19 nezastavily. Původně navrhované obchodní centrum bylo referendem zamítnuto a vedle Radbůzy tak vyroste nová městská čtvrť. Byty než park. Park už jsou hodně, jsou na borech, tady jsou parky všechno možné, ale ty parky málo kdo využívá, ale byty by to bylo lepší pro ty lidi, co nemají kde bydlet. Souhlasím s vytvořením toho komplexu bytového a nákupního. Plzeňané na projekt shodně přikivují a investor slibuje, že nepřejdou ani o zeleň, na které jim tolik záleží. To bylo určitě super, když to bylo třeba jako na bydlení nový jako šance a tak, takže já si souhlasím. Počítá se také s parkovacími místy, která kapacitně pokryjí nově vystavěné bytové jednotky v celém komplexu. Souhlasím, já myslím, že to je dobrý nápad. I přesto, že investor musí ještě před zahájením výstavby navýšit rozpočet o zhruba 1 miliardu korun, první výkop oddálit nechce. Pokud vše poběží podle plánu, stavba bude zahájena zhruba v těchto místech již příští rok. Barbora Aubrechtová, Plzeň ZAK TV. Odborníci z Plzeňské fakulty aplikovaných věd Západočeské univerzity vytvořili webovou databázi jazykové poradny Ústavu pro jazyk český Akademie věd České republiky. Z ní mohou lidé například zjistit, jak dané slovo napsat gramaticky správně, jaký je jeho původ, nebo případně jakou jinou příručku k ověření využít. Jazykovědcům systém mimo jiné pomáhá odpovídat na stejné dotazy jednotným způsobem nebo poskytuje přehled o problematických jazykových jevech. 350 kg odpadu. To je výsledek akce Ukliďme Česko, která se i tento rok konala na území Slovan. Jejím cílem je uklidit nelegální černé skládky a nepořádek.
Dobrovolníky na náměstí Milady Horákové úvodním slovem přivítali místostarostka druhého obvodu Eva Trůková a zástupce organizující společnosti Martin Moravec. Sběrači prošli celkem 47 hektarů lesa. Nazbírané plasty, plechovky, láhve od alkoholu, ale i pneumatiky naplnili do 35 připravených odpadkových pytlů. Obvod se do akce zapojuje již pátým rokem. I letos pro dobrovolníky zajistil ochranné pomůcky, drobné občerstvení a svoz pytlů s nazbíraným odpadem. Třetí městský obvod se dlouhodobě potýká s vandaly, kteří poškozují stromy. Další nenávratně zničený strom evidují pracovníci oddělení životního prostředí na Chodském náměstí. Před domem na Klatovské číslo 74 byla naříznuta dřevina do více než poloviny kmenu a nechána svému osudu. Čas a vítr dílo dokonaly. Vedle poničených stromů a zeleně jsou terčem útoků vandalů také dětské herní prvky, lavičky, oplocení dětských hřišť i odpadkové koše. Letošní rok pojala činohra plzeňského divadla J.K. Tyla v Plzni jako rok československý. Přichází s novou online řadou s názvem Česká sklizeň. Jejím cílem je rozšířit povědomí o českých autorech, s jejich tvorbou soubor letos pracuje i jevištně. Objeví se v ní především eseje, fejetony a povídky. Plzeňský cyklista Roman Kreuziger obsadil na týdenním etapovém závodě kolem Katalánska 78. místo a byl nejlepším ze třech českých jezdců. O čtyři příčky za ním skončil Jan Hirt, Josef Černý obsadil 117. pozici. Celkovým vítězem se stal Brit Adam Yates. Po párdenním odpočinku na Kanárských ostrovech ho čeká další nabitý program. Přestože turistické informační centrum města Plzně momentálně nemůže vítat turisty, rozhodně nezahálí. Ve chvíli, kdy jsou Plzeňané limitovaní hranicemi okresu, připravuje chytrou zábavu nejen pro rodiny s dětmi. Hned několik aktivit si nejen pro obyvatele Plzně připravilo infocentrum. Z pohodlí domova se lidé mohou zapojit do fotokvízu zaměřeného na plzeňská domovní znamení a drobnou výzdobu. Každé pondělí zveřejňujeme na facebookovém profilu Visit Plzeň fotografie zajímavé výzdoby měšťanských domů po centru. Soutěžící mají za úkol toto místo objevit a ze správných odpovědí losujeme výherce, který získá dvě vstupenky na komentovanou prohlídku za tajemstvím výzdoby plzeňských domů. Správného Plzeňana zvedne ze židle stopovačka Kudy padál. K té stačí mít u sebe pouze propisku a hrací kartu, kterou je možné si stáhnout na internetových stránkách, případně si ji vyzvednout přímo na dveřích infocentra. Úkolem soutěžících je správně odpovědět na otázky a vyluštit tajenku, která jim řekne, kde si můžou vyzvednout odměnu. Jednou z klíčových postav výpravy Kudy padál je rytíř Žumbera. Kde ho najdete, se dozvíte již v prvním úkolu. Stopovačka prověří znalosti místních osobností, symbolů a zabrousí také do historie vzniku města. Zlaté fontány na náměstí Republiky představují symboly plzeňského znaku. Úkolem malých i velkých stopařů je podle tvaru poznat, která je chrtice. Zlaté fontány stěží někdo přehlédne, náměstí ale ukrývá také mnohem menší, za to starší a neméně slavné poklady. Důležitou úlohu ve stopovačce má také andělíček, který je neodmyslitelným symbolem Plzně. Pro přespolní fanoušky Plzně pak infocentrum nachystalo takzvané Plzeňky. Tajenky s plzeňskou tématikou, které zveřejňují každou středu na internetových stránkách. Zatím máme velmi kladné ohlasy na plzeňské osobnosti a sportovce z Plzně a myslím si, že můžu prozradit, že další z připravovaných je plzeňka na téma sochy a na téma slavné plzeňské firmy. Na webu plzeňproděti.cz mohou návštěvníci najít další typy na venkovní aktivity, procházky, naučné stezky nebo cyklovýlety. Veškeré turistické informace jsou pak na stránkách Visit Plzeň EU a na Facebooku. Barbora Aubrechtová, Plzeň ZAK TV.
Využít nepřítomnosti dětí se rozhodl centrální plzeňský obvod. V průběhu minulého týdne začal s opravami 55. mateřské školy v Mandlově ulici. Dělníci se primárně věnují čištění fasády a opravě vodovodní přípojky, která je v havarijním stavu. V následujících měsících se rekonstrukce dočkají i další mateřské školy. V rozpočtu jsou na opravy a rekonstrukce vyčleněny téměř 4 miliony korun. Lékaři kardiologické kliniky Fakultní nemocnice Plzeň-Lochotín využívají k provádění diagnostických a intervenčních výkonů nový angiografický systém. Moderní zařízení umožní maximální zákrokovou úspěšnost a minimalizuje fyzickou zátěž pacientů. Nemocnice do nových technologií investovala téměř 21 milionů korun. Plzeňské pivo se bude vyrábět na Islandu. Mini pivovar tam plánuje zřídit firma známého sládka Josefa Krýsla. Ten vaří pivo už několik let i v centru Plzně. Za polárním kruhem se podle Krýsla těší české pivo velké oblibě. Součástí malého pivovaru bude i restaurace. Firma bude české pivo vyrábět i v jiných zemích. Pivovary staví třeba ve Francii nebo na Kypru. Část projektů ale pozastavila pandemie koronaviru. Výstava Nad slunce krásnější. Plzeňská Madonna a krásný sloh je nejnáročnějším projektem z odborného i finančního hlediska za posledních několik let. Samotná příprava výstavy trvala 7 let. Západočeské galerii v Plzni se nyní podařilo vyjednat prodloužení zápůjček vzácných středověkých děl a díky tomu je možné posunout termín ukončení výstavy o 2 měsíce, tedy do 6. června 2021. Pro tento týden je to ze zpráv všechno. Přeji vám krásný jarní týden a těším se brzy na viděnou.